Kateřino, potkáváme se na tiskové konferenci k letní tour muzikálu Noc na Karlštejně. Jedná se o váš oblíbený muzikál? Ano, přesně tak, úplně už od dětství. Milovala jsem tenhle muzikál jako film a pak po dlouhých letech jsem dostala tu nabídku hrát roli Elišky v Hudebním divadle v Karlíně, což jsme hráli po tomto představení strašně let. Pak skončilo a nám se všem hrozně stýskalo. Já jsem založila vlastně svou produkční agenturu Divinus a oživila jsem tohle představení v loňském roce, takže hráli jsme už loni v Praze a na Mělníku, ale letos tedy hrajeme na Kačině, na Konopišti a na Mělníku znovu. Těch představení je více jak 20 snad. Zbyde čas i na nějakou dovolenou, nebo to léto bude ryze v pracovním duchu? No tak léto bude trvat přeci jenom trošku déle než 21 dní naštěstí. Tak samozřejmě bude i volné a na to se hrozně těším, takže bude les, bude rybařina, koně, bude čas na sebe, zahrádka, ale hlavně naše příroda a hlavně moji nejbližší, takže na to se těším moc. Jaká je taková představa vaší ideální dovolené? Když se sejde správná konstelace skvělého počasí, skvělé společnosti, ale hlavně je opravdu volna, kde člověk může vypnout a nemusí se pořád stresovat, že někde nestíhá nějaký termín. Já miluju naší zem, takže naše příroda na jaře, v létě je tak překrásná, že být tady, já jezdím na Orlík třeba na ryby, nebo kdekoliv jinde, i na horách, nebo doma na zahradě a vidím mimo Prahu, tak já jsem šťastná, když si můžu tohle prostředí a tenhle čas užívat se svými nejbližšími, se svými zvířaty, tak to je pro mě štěstí. A vy máte dceru, která už je tedy přes 20 a plánujete ještě třeba ty dovolené i společně? My se vidíme velmi často, plánujeme spoustu věcí společně, máme koně a spolu plánujeme i dovolenou u moře až koncem prázdnin na pár dní určitě vyjedeme, na to se taky moc těším. A pokud se nepletu, tak dcera se nevydala úplně ve vašich šlépějích, jste spíše ráda? Musím říct, že ano. Ano, ona, když byla malá, tak projevila spoustu talentů a chodila na různé kroužky a tak dále, ale já jsem nebyla z těch maminek, které by svoje dítě tlačily za každou cenu tím mým směrem, nebo nebrala jsem jí na castingy a na zkoušky. Takže jsem jí nechala, aby si vybrala, co chce a ona si pak vybrala svoji cestu. Zaprvé se věnuje sportu, koním vlastně od malička, ale studuje vysokou školu, ekonomický směr, obchodní podnikání, takže jsem vlastně ráda. Podporuje mě, vnímá, co dělám, často se s ní třeba i radím o věcech, ale jsem ráda, že bude mít dobré vzdělání a že si svou cestu vybírá sama. A jste ráda i z toho důvodu, že se vyhne těm nástrahám českého showbiznesu? No to rozhodně. Český showbiznes je velice široký pojem. Já jsem byla vychovaná trošičku jinak, vystudovala jsem školu, jsem z uměleckého prostředí a pak se nám to všechno nějak zvrtlo, takže pod slovo showbiznes dnes už patří kde co a kde kdo. A je to opravdu hodně velká divočina. Já se držím umění, držím se divadla, televize, filmu a své profese a jsem ráda, že moje dcera se tomu vyhýbá. A ještě mi nedá nezeptat se, protože vypadáte opravdu skvěle. Jak se tak udržujete v kondici? Jste laskavá, děkuji. No tak není už to tak jednoduchý jako dřív, ale já myslím, že mě naplňuje to, že mám pořád tu náplň, že mám pořád spoustu práce, spoustu vizí, spoustu nápadů. Produkuju Noc na Karlštejně, v září budeme dělat velký charitativní koncert v Obecním domě za účasti, nejen za účasti, ale v přímém přenosu České televize. Chystáme ples Divinus, náš agenturní, začínám pracovat na filmu. Mám spoustu vizí, spoustu nápadů, do toho dělám svoji profesi, hraju divadlo, zpívám, plánuji koncerty, spoustu vystoupení, takže toho je spousta. Já jsem šťastná, že můžu dělat to, co mám ráda, že můžu přinášet lidem emoce, radost a že se setkávám s kolegy, kteří mají to, co děláme, taky rádi. Zkrátka je mi dobře na světě, já jsem šťastná, že můžu dělat to, co dělám a je mi dobře. A to si myslím, že je asi ten návod na to, jak se cítit nějak, že to asi vyzařuje i ven.